Špioni v diplomacii je kniha, která vychází, pane doktore, z vaší předchozí práce Tajená zákulisí. Ta kniha byla velice příznivě přijata a tak bych se vás chtěl zeptat, čím jste ji doplnil a v čem se liší. Tak tato publikace má trošku ještě jiný cíl. Rozšířil jsem tam takový ty teoretický úvahy, co je to zahraniční služba, co je to vůbec podstata politiky, jak se vytváří, jak se ovlivňuje. A snažil jsem se tam doplnit to dokumenty. Pak jedna věc je, když něco říkám, to je můj názor, a může to být pravda, nemusí to být pravda, proto to musím se doplnit. Ta kniha má navíc dokumenty. Dokumenty, které jsou založeny i na různých informacích, šifrách z té doby. Závěry, když bych začal od konce, jsou k tomu, že svět dneska je vzájemně závislý jeden na druhým. Říká se tomu interdependence. To znamená přímo existenčně. Dneska žijeme v době, kdy už není bipolární svět. To, co je nám stále říkáno západ, východ a tak dále, to není pravda. Ty to hodnotí. Ano, svět je rozdělený. Svět se dělí, ale vnitřně, v jednotlivých zemích. My jsme rozdělení. Rakousko je rozdělené. Amerika, jak vidíte, je rozdělená. Británie, co mám povídat, je rozdělená, ale to jsou vnitřní pohledy na uspořádání vnitřní situace. Ale v mezinárodní politice, ať se to někomu líbí nebo nelíbí, je to otázka vzájemné závislosti. Dneska se mluví o globalizaci. Ano, svět je, není už bipolární, je multipolární, nikdy nebyl unipolární, protože nikdy Amerika nebyla jediná, jak se nám snažili namluvit. Takovou pozici neměla, nemohla mít a dneska jsou na sobě existenčně závislí. Mluvíme stále o globalizaci, ale když chcete definici, co to je globalizace, já řeknu jednu větu, která je k zapamatování a je podstata. Globalizace je globální odpovědnost, nic jiného. Já jsem měl jednu velkou výhodu, že jsem do zahraniční služby vstoupil v době, kdy svět se začínal měnit intelektuálně, protože Československo v 60. letech něco znamenalo. Tím nemyslím jaro 68 pouze. Pro mě jaro 68 začínalo začátkem 60. let. A navíc, tehda byla krize velká, váčilo se ve Vietnamu. Nebyly tady ještě žádné podmínky pro dohovoření. Ale tato americká krize, vnitroamerická krize, máš Vietnam, kde padlo skoro 70 tisíc Američanů, a nikdo neví kolik, ale až 3 milionům Vietnamců, měla tak vnitropolitický dopad, že někdo to musel řešit. A teď se vrátím k podstatě té knihy. Ta kniha má název Špioni v diplomacii. Prosím vás, já tam se snažím porovnat dvě instituce, které jsou z mezinárodního hlediska ty nejpodstatnější. Na jedné straně je to, jak tam se použil slovo špionáž, což lidi tady rozumějí, James Bond, Hollywood, auta, holky, střílení, to není pravda. Anglicky se tomu říká intelligence service. Intelligence nemusím překládat. Tam je jádro porozumění světa, protože jediná instituce v každém státu, kde se nesmí lhát. Všude můžete přikrašlovat, malovat na růžovo,
říkat, že já nevím, prezident je chytrý a hezký a já nevím co, to jde, ale ve spravodajské službě to prostě není. Proto, když jsem se zmínil o těch 60. letech a vietnamské válce, kdy já jsem byl v New Yorku, kolumbijská univerzita stávkovala, byla zavřená, na Central Parku byla milionová demonstrace proti válce. Intelektuálové, novináři, byly velké akce. A teď se vemte, že já jsem tam přišel jako mladý člověk, a já než jsem měl po druhý už do Ameriky, takže v Americe jsem něco věděl, předtím jsem byl 4 roky v Washingtonu jako mladý kluk, víceméně, takže jsem jenom vnímal, co se děje kolem. Mezitím se to změnilo. A já než jsem měl do té Ameriky, tak mě nějak napadlo, dneska se až divím, jak jsem na to přišel, že jsem měl do Vietnamu, do té války, ze severu, do Hanoje, k Vietkongu. Pak jsem se vrátil do New Yorku a rozvázl jsem to, že jsem právě přijel ze severu. V tu ránu byl veliký zájem o těch informace, pochopitelně. Ale chci zmínit jednu věc. Až přišel jeden človíček, který se představil, v té knižce je tam o něm psáno, a řekl, já jsem ze CIA, moje funkce je mít na starosti vietnamské operace. Tak jsem samozřejmě zavětřil, že to je partner. A najednou při našich rozhovorech, a těch bylo řada, a stýkali jsme se skoro 2 roky, v podstatě, bylo, že CIA, to znamená Intelligence Service, a vy víte, že v Americe těch služeb mají asi 15 nebo 14, tak najednou jsem porozuměl, že on vidí problémy. Ta válka není na vyhrání z amerického hlediska. A byli CIA bylo jediný, kteří na to přišli. Pentagon musel vyhrát válku. Nemůže se přece prohrát s nějakým Vietnamem. Státní department, samozřejmě to je jenom servis, samozřejmě. Ovlivňovali tím i prezidenta v té zejší době. Takže ta situace byla, že najednou, a on se se mnou začal stýkat, proč. Aby našel kontakt na tu druhou stranu. Kdo byl druhá strana? To byl Vietnam, to byl Vietkong, nebo Ho Chi Minh. To byly Rusové. To je ta Sovětský svaz v té době, že jo? Ale zjednoduším to. Čína nebyla ve hře. Čína měl vždycky spory s Vietnamem. Taky víte, že v 70. letech se válčilo mezi Vietnamem a Čínou na pohraničí, ale dovolovali průjezd, respektive zásobování zbraněmi a vším, co šlo teda z Ruska do Vietnamu pro Vietkong, tak to šlo přes Čínu, to ano, ale jinak nic. Čili a teď s těma Rusy nebyl věcný kontakt. Ano, formální kontakt vždycky je na ty diplomatické úrovni. To je taková ta, taková, řekl bych, formální slušnost, že tady jsou dvě mocnosti, které mají kontakty. Ale pracovní vztah nebyl. Čili oni hledali ten vztah. A našli ho v tom, že tam přijde človíček, který prostě byl pak používán a do určitý míry celkem zhruba 2 roky, jako mediátor. To byla, řekl bych, to byl jediný takový dobrý výsledek, kdy z jedné strany já jsem chodil do rodiny toho šéfa, toho oddělení, toho CIA, znal jsem se s rodinou. A to byla otázka prostě, on vám něco řekne, co máte říct z druhé straně, ale zároveň si nechává prostor, že kdybych to řekl nějak jinak, tak může couvnout, že jsem nepochopil, neporozuměl. Já samozřejmě jsem nebyl jenom, jak se říká, messenger boy. Já jsem si to trošičku vylepšoval. A to samé bylo z druhé strany. Najednou,
samozřejmě po stránce formální, já jsem byl představen, jsem se pracovníků z sovětské zpravodajské služby, velice inteligentní pán, který ho si považuji, který měl absolutně okamžitě pochopení, že se musí s Američanami dohodnout. Pak jsem teprve teď jsem zjistil, kdo to byl, ten jméno byl, jmenoval se Jakuškin, ale to jsem nevěděl, kdo to je, já jsem ho respektoval jako chytrého, možná moderné pána. Pak najednou jsem v nějakých dokumentech teď našel, že to je pravnuk Jakuškina vedoucích děkabristů v Rusku. Jo, co, a on taky říkal, já jsem do pátého kolena intelektuál. Velvyslanec, on si dělal trošku legraci. Tady náš velvyslanec, to je tak první v rodině, co se naučil číst a psát. Chápete ten rozdíl mezi zpravodajskou službou a mezi službou ministerstva zahraničních věcí, nebo v tomto případě MIDu, jeho ministerstva jednostranných děl. Jinými slovy, tady už je vidět ten, nechci říct, pracovní rozdíl, ten samozřejmě musí být. Má svoje normy, má svoje způsoby, má svoje utajení, má svoje mechanismy. Ale ten intelektuální vnos je nepoměrný. Všechny věci, co se připravují, jdou nejdřív připravený po intelektuální, po zpravodajské stránce. Vemte si třeba přípravu Střední východ, Norska v roce 92, kdy Norrobren do toho vstoupili, připravovali všechno, zpravodajská služba. Nebo v roce 67, kde jsem byl také tak nějak trochu aktivní, válka 6 dní, to každý ví, že v létě byla válka, 6 dní, kde se tak jako Egypt se Syrií prohlašovali, že zítra vyženeme Izraelce do moře. No, než bylo zítra, tak ty Izraelci je předešli. I když formálně to bylo jako agrese ze strany Izraele, ale bylo to, každý respektuje, že se nemohla být, bylo to existenční. A ta věc přišla, to byla velice zajímavá věc, když tohle to takhle vemu. Protože tehdy pochopitelně celý arabský svět, včetně Saúdské Arábie, byl na straně Egyptu a Sýrie. Dali podmínku, že kdokoliv bude podporovat Izrael v té době, nedostane kapku nafty. Takže západní Evropa, Itálie, Francie, stali neutrálno. Mimo hru. A jediná na straně Izraela byly Spojené státy. Rusové vědomí si svého postavení, mimořádného postavení a špatného postavení Ameriky, svolali například mimořádný valný shromáždění hlav států, přijeli jich do New Yorku asi 60, jo, projednání agrese Izraele. Jestli to mám říct, já jsem v životě, já nejsem člověk, který by měl strach z něčeho. Ale jedinkrát se mě stalo v této profesi, když chcete, když jsem dostal fyzický strach. Protože když přijela delegace československá na to zasedání, vedoucí byl ministr i předseda tehdy Josef Lenard, tak já jako šéf zpravodajské služby jsem měl možnost ke všemu přístup, tak jsem si večer přiletěl v noci, tam se přilítal kolem 11 hodiny z Evropy, většinou. Vzal jsem si ty dokumenty, většinou to byly dokumenty z porady z Moskvy, napůl v ruštině. A teď je máme na lopatě, ty Američané také dorazíme. To byl smysl celého zasedání. A dostal jsem si tak, říkám, tak tohle už není sranda. A tak jako, já nevím, kolik mě bylo, nebyl jsem zase ještě tak starý, tak jsem řekl, tak tohle je špatný. Se pročetl
sedl, do rána jsem napsal svoji zprávu, asi 3 stránky, kterou teda v těch dokumentech nemám jí, pro Lenárta, kterýho jsem neznal, že už mě neviděl. Řal se můj, on si to přečet a rozšílil se, ne na mě, že jsem psal o něčem jiným. Já jsem psal, tady je o Střední východ, tady je o Izrael, tady je o Arabii, ale vztah mezi Rusy, Američany a mezi celého světa není přece otázka Středního východu. Nám jde o atomový, nešíření atomových zbraní, terorismus, organizovaný zločin, vesmír, rakety, to jsou podmínky. To je otázka, kterou máme řešit a ne tohle. A kvůli tomu jsme najednou se ten svět se rozdělil. Musím říct, že mě to fakt překvapilo, pak potom Renard se stal, dal na straně Husáka, že ho víme, jak končil v této partě. Já jsem ho poznal jako teda velice moudrýho muže, ten mě řekl, se rozšířil, ale ne na mě. Řekl, jak to, že tohle mě nikdo neřekl. Jo? Tím všichni nechci říct, že mě povzbudil, já jsem stejně s tím počítal. Udělal jsem jednu ve svý, jak jsem řekl, v rozvědce se nesmí lhát. Já jsem zalhal tehdy tím, že jsem se okamžitě ráno druhý den spojil se svým, jak bych to řekl, liaison officer, takový ten styčným důstojníkem ze CIA, kterýho jsem znal a který byl, jako pracoval na americké misi, že s tím potřebuji tě mluvit. Tam jsem mu řekl už svoji verzi, že vím, o co jde, četl jsem věci a mluvil jsem to sama, co jsem nemluvil. A ne všichni jsou jednoznačně za tyhle to, že jste na lopatě, že to vás musí dorazit. Někteří mají trošku jako širší pohled. Nejsou tak nějak narrow-minded pouze. A on to přizal s velkým dělem, říkal, no to je pro nás velká informace, musíme informovat Washington. Samozřejmě teď jsem byl v situaci, kde jsem s těma docela nemluvil. Ale pak jsem znal toho človíčka, toho mýho partnera, kolegu, jak jsem řekl toho pana Jakoštěna, tak jsem v podstatě mu okamžitě zavolal. A pak jsme se znali z toho vyjednávání kolem Vietnamu, a to si k tomu, no, tak se najednou začal vyjednávat rozumem. A já jsem mu řekl, mluvil jsem s Američanem tak a tak, oni si uvědomují, že jsou, ale jsou ochotní jednat o těch věcí, o atomii, o chemii, o raketách, o všem a dohodnout se. Jsou v této situaci, je to doba, kde musíme z té hluboké krize, je třeba něco pozitivního vytěžit. On mě absolutně rozuměl. Okamžitě. A začal spolupracovat. A jeho úvaha, proto to říkám, byla, no jo, Miroslave, jenomže tady tu změnu neudělal, pač instrukce byla jednoznačná, tvrdě proti Americe. Jo? Pak říká, no možná, když to probereme, tak tam byl Kosygin jako vedoucí delegace, to byl taky ministerský předseda, že jo. A říká, no Kosygin to nemá smysl, protože to je ekonom, tyhle věci do něch on nemluví a nebude rozhodovat. Jediná cesta, jak já vidím, změnit tento politický postoj u nás v rozvědce, v Moskvě. A řekl, dobře, se píšu, napíšu, pokusíme se. Já proč to říkám? Vietnam na jedné stance pozitivní prvek CIA, 6-denní válka, což nikdo nikde nenapsal, až já jsem to psal, páč o toho nebyli, jo. Otázka 6-denní války se řešila v Moskvě, v centrále zpravodajské služby. Ne na zaminy, ne nikde jinde. A druhý den jsme se spojili a on řekl, je to dobrý. Přišla nová instrukce, Izrael už nebude tlačen, že je agresor. Situace se mění, bylo by možné teda jednat vzájemně. A tam probíhaly 3-4 dny asi,
kdy prostě já jsem zase běhal, už ne kvůli Vietnamu, ale kvůli, bylo to ve stejné době mimochodem, poněvadž Vietnam to jednání probíhalo 67, 68 a tohle válka šestidenní byla v létě v červnu 67. Čili ty věci byly souvislí z hlediska metodiky. A zajímavý jenom, co řeknu. Já jsem samozřejmě, jak jsem řekl, měl jsem strach. A teď se vemte náš, můj vztah jako šéfa rezidentury k Praze, k mým šéfům. Ty moji šéfové, můj, jak se říkal, náčelník, to byl velice rozumný člověk, inteligentní člověk, jednoznačně pro změnu režimu a pro změnu všeho, včetně rozvědky. Byl to bývalý pracovník Mezinárodního svazu studentstva, což měli tady centrálu. Velký kamarád Jirky Pelikána, s kterým jsem se pak taky seznámil přes něj. To byla určitá buňka, která byla v rozvědce, jako jedna z prvních, kde se říkalo, musí se to změnit. Otrhnout od vnitra, samostatnit se, anebo být pod premiérem. A abych se vrátil, tak v podstatě věci. My jsme tudíž měli trošku problém. Já jsem nemohl všechno psát. Mám všechny šifry, které já jsem psal, samozřejmě to je tajné spojení a tak dále, ale byl u šéfa rozvědky v Praze, seděl sovětský poradce, pak měl asi 12 městky nebo kolik, který měl na starosti jednotlivé městí a všechny šifry, co přišly odkudkoliv, se překládaly pro něj. Jinými slovy, co jsem já psal, v jakýmkoliv duchu. Takže kdybych psal o tom, co jsem jednal v New Yorku, tak tento pán, většinou to byli starší pánové, takový ty skalný, zdravý hádro, jak se říkalo, tak by to nahlásili těm svým kamarádům, který měli zase v Moskvě. Toho jsem se bál. Proto některé věci jsem úmyslně, já co se týkalo i té vietnamské války, jsem do Prahy vůbec neposílal a nechal jsem si je pro sebe posílal. Až teprve 4 dny asi, když už to jednání probíhalo, najednou jsem dostal z Prahy šifru, a to je zajímavý, že naše rezidentura ve Washingtoně zjistila na státním departmentu, že v New Yorku probíhají tajná jednání, který vede nějaký československý diplomat. Vysvětlete, je to pravda, co na tom je, kdo to je. Takže já jsem postavený už před tou věc. Ale to už jsme se posunuli dál. To už Moskva byla jednoznačná souhla s tvý tvrdý politiky. Tak jsem musel jít s pravdou ven a napsat jim, že to jsem teda já. Na to nebyla žádná reakce. Ani pochvalná, ani nikdo jiná. Takže jenom by bylo vidět, jak to závěr. V krajní krizové situace. Jedna byl Vietnam, druhá byl šestidenní válka, kde se hrozilo to střetem. Se díky změně ve zpravodajských službách inteligentních rozborů situace došlo ke změně. Jak to skončilo v šestidenní válka? To je právě to zajímavé. Najednou, co přišlo, teď už na jistě, když to přišlo, je sice americký spíš, že by možná bylo dobrý, když ten Kosygin je v New Yorku, aby se udělala vrcholná schůzka. A najednou během týdne z té krize se dohodla vrcholná schůzka v Glassboro, od té doby se říká Spirit of Glassboro, kde se změnil vztah mezi Ruskem a Spojenými státy. Sešli se tam ty dva pánové. Měl to taky tak malý zádrhel. To už si pak jednali mezi sebou, tam já už jsem vypadal ze hry. Až jednou mě zavolal, právě ten Američan říká, ale máte problém. Já říkám, jaký? Když je to domluvený, má. Ne, je to trošku problém. Nevíme, kde se sejít. Protože Kosygin byl OSN, to není Amerika. Je to sice v New Yorku, ale z hlediska jaksi diplomatického poslání byl v OSN. No a Johnson je ve Washingtonu a nemůže jet
za ním do New Yorku. To bylo přiznání, příliš přiznání porážky. A tak jak jsme seděli v tom baru, v sekretariátu, a říká, tak teď musíme najít řešení, kde se vůbec můžu sejít. A to je třeba, aby se sešli. Ale jak? A já jsem takhle udělal čáru mezi dvěma skleničkama a říkám, dobře, já se pokusím ty Rusy vytáhnout na půl cesty. A vzám, to nebude. A vy musíte toho Johnsona vytáhnout z Washingtonu. Tak já se našel na půl cesty v New Jersey, přesně na půl cesty, malý městečko Glassboro, kde byla jenom gymnázka. A v té gymnázce a u toho pana ředitele té gymnázky se odehrávala vrcholná schůzka. Proč to říkám? Zpravodajská služba má co mluvit do politických věcí mezinárodního významu. Zaměny, a o tom pár slov taky řeknu, to je servis. V našem případě byl zlejší, pač může to přeložit jako servis, tomu rozumíme, co to je služba pro svůj stát. Já bych řekl, že je to spíš servility, prostě kde jste sluha někoho. A tak to ty zaměňáci do dneška chápou. Oni prostě slouží. Chcete ode mě to, já za tím stojím. V našem případě to nebylo tak. Já jsem zase byl, když jsem skončil, tam pak přišel ještě jedno období 6-8 Rady bezpečnosti, kde jsem já teda se svým přítelem, nejdřív učitelem, známým a nakonec úzkým přítelem Jiřím Hájkem fungoval v té Radě bezpečnosti v době invaze tady. Věděl jsem, že nemůžu já pokračovat, tak jsem co udělal. Rezignoval jsem na svoje místo. Děti, dvě jsme měli v amerických školách. Moje žena byla profesorkou na Kolumbijské univerzitě, učila taky na Harvardu, ale taky na Lomonosově univerzitě, byla v Moskvě. Zbalili jsme se a odjeli jsme domů. Dva roky jsem byl bez práce, mimo 3 měsíců. Prostě nemohl jsem sehnat práci, vlastně se sehnala hned. Navíc, já nejsem jenom vyštudovaný zahraniční službě, mezinárodní vztahy, který jsem teda absolvoval na Karlově univerzitě, ale já mám taky řemeslo, takový zvláštní. Já jsem nástrojař, já umím různý věci. Nikdy jsem nemohl dostat místo, všichni za mnou šáhli, tě vyhodili. Nebyly to lehké doby, ale nemůžu říct, že jsme měli hlad, že jsme měli hlad, to jsme neměli. Jo? Ale byli jsme nakonec svým způsobem tady doma. Odsaď lidi utíkali a já jsem se vrátil. Proč? Já to nevím, jak bych to česky řekl, ale anglicky. Já jsem too deeply involved in politics. Že jsem byl příliš namočený do všech politických otázek. Že pro mě bylo nemyslitelné osobně i pracovně vyskočit z toho. Prostě najednou nebejt nic a bejt sledět někde nějaký univerzitě v Americe nebo tady a nedělat nic. Čili vrátili jsme se. A to je druhá část toho povídání. Dlouhýho teda, jak vidím. Vrátil jsem se, rozjíl jsem se, zjistil jsem, kdo je, kdo co dělá a začal jsem pracovat. Společně s Jirkou Hákem. Všichni věděli, že jsme známí, že jsme kamarádi, že je to můj tohle. Takže já před jeho domečkem v zahradním městě byly vždycky dvě auta, seděli za každým těch dva chlapy. Domluvit jsme se nemohli, protože on telefon neměl, že jo, ten mu vzali. A nikdy mě nikdo nepotkal, oni věděli, kdo jsem. Věděli, když jsme byli u něj v obýváku, seděli tam s Marií nebo takhle, tak v podstatě jsme se bavili normálně, no, tak obecně o politice a o různých věcech. Když jsme si chtěli něco skutečně říct, no tak jsme to zařídili tak, aby to nikdo nemohl jiný poslouchat.
To není problém. To je disent. Podle mýho názoru disent má dvě formy. Jedna je to, co dělá Jiří Hájek. Já jsem u Jiřího Hájka celý ty doby jsme se stýkali a projednávali věci. Jednou jsem tam potkal nějakého nora a jednou jsem, a to nebylo tam, ale to jsem ho navštívil v nemocnici, kde jsem zřídil, že tam u něj sedí žena, byla to dáma Němcová, tak jsem jenom řekl, ahoj Jirko, a okamžitě jsem se zdekoval. Nechtěl jsem, aby on mě představoval jí a já jsem jí poznal, pak jsem jí vzal. A odešel jsem. Nikdy se mě nebylo hlívat. Zpravodajská služba a disert se dělá tím, že mluvíme my dva. Když tady s námi bude sedět třetí, a prosím vás, já jsem se dneska setkal s panem Lorencem. Nedávno, před rokem, příští týden asi se ho navštívím zase. A který vám to byl jen nejchytřejší člověk v roce 87-88 na vnitru. Jo, vy víte, každý ví, kdo to je. To byl, a stále je inteligentní pán. A ten vám jednoznačně řekne, prosím vás, co se dělalo v Ricentu, kolem Havla, kolem těchto věcí. Druhý den jsem to měl všechno z toho. Ode mě nikdy nemohl mít nic. Protože jsem nikdy nebyli tři lidi. Protože nevíte, kdo je ten třetí. Když se něco vynese, tak to zástří jeden byl. Já řekl, já ne, ale nevím, kdo to byl z těch druhých. Rozumíte? To je systém. Já respektuju ten dissent, který se dneska adoruje, kde v podstatě nesouhlasili s režimem, odhalili jadra a takový ty protesty, sešli se, psali letáky. Má to svoji funkci, platili za to svoji cenu, já to plně respektuju. Ale není to operativní cesta ke změně systému. A teď se vrátím, jestli ještě můžu chvilku. Teď se vrátím, co to bylo v ten systém. Pro mě Hájek je vedoucí vůbec představitel disentu. Dneska o něm nikdo nesmí mluvit. Dneska žádný Hájek neexistuje. Jo. Tehdy jsme se, když jsme spolu mluvili, tak jsme uvažovali, co dál. Samozřejmě jsme došli k závěru, což nikdo jiný tady jako nenapadlo ani. Jestli chceme něco změnit, tak musíme změnit, kde je centrum moci. No, centrum moci byla Moskva. Vy víte, že se něco dělalo 52 v Berlíně, v Budapešti 56, Pražský jaro, Solidárnost. Výstup žádný, mimo dejme tomu Pražský jaro. Pražský jaro nebyl boj na ulicích, jako v Budapešti nebo nikde, ale Pražský jaro byl boj intelektu. Hledání nový cesty. A to tu zůstalo. A to ty Rusové převzali. Nakonec. Za 15 let. Nebyl to Gorbačov, byl to Andropov. Kdo je to Andropov? Andropov má svoji historii, ano. I Budapešť má něco s ním společného. Ale byl to šéf zpravodajské služby řadu let. A byl to tudíž člověk, který věděl, co se děje ve světě, jaký je stav světa a věděl, jaký je stav jeho vlastní země. A byl to on, který přišel na to, že se to musí změnit. To bylo 84. Pak umřel, přišel na krátkou dobu Černenko a pak umřel a přišel Gorbačov. Gorbačov přišel, myslím, 85. Jo. A tak se hledala cesta na Gorbačova. Tam nebylo to nesnadné to najít. Byl tady jeho kamarád. Minář. Byly tady jiné cesty. Tam, a když tam začal už pohyb, já jsem si se na západ 20 let nemohl samozřejmě. To nešlo. Ani v Jugoslávii to byl západ. Jo. Ale pas jsem měl. Tak jsem pod záminkou, aby to nikdo nás nespozoroval, jsem se dohodl zase s nějakým jiným kamarádem, který mě dal jako tlumočníka do nějaké skupiny, nějakých zemědělských družstva. A já jsem pod tím letím
jednal mužsky dvakrát. Víceméně oni na nás tlačili, aby jsme pracovali víc. To byl vztah tehdy Ruska k nám, Gorbačovi, že Ruska. Dohoda s Hájkem byla, Hájek byl dost nemocný a špatně viděl. Pak jsme řekli, teď situace se už přivostřuje, dojde ke změně. Není pravda, jako říká Jan, jako říká Petr Pidhart. No, byli jsme všichni překvapení listopadem, to spadlo z nebe. Jemu to možná spadlo z nebe, když znám jeho publikace, znám jeho knížky, vím, kdo to je, znám ho osobně, ale z nebe nic nespadlo. Byl březen, doba, kdy ve Škárky byl sníh, kdy jsem já se dohodl přes něho a jednal v Minovicích s velením sovětské armády v té době. Sovětská armáda v té době byla moje armáda. Já strach byl z československé armády, která měla ty nastartované tanky, pohotovosti, uslanýho, jak udělat v Praze nakonec pořádek. Čili, abych udělal týhletí části závěr, jsou tady dvě instituce. Jedna je Intelligence Service a druhá je Service. V té knížce jsem se chtěl i dokumentačně ozřejmit, co to jsou zpravodajské služby. Já si myslím, že se mi to podařilo. Jo. A jestli ne, tak budu muset pracovat ještě dál.